Včera jsme dodělali ty vlasy a momentální situace je taková, je mě blbá, dá se říct. A použili jsme nový odbarvovač. Zjistili jsme, že takhle, odrastu mi prostě odbarvil moc málo. To znamená, že mi tam nechytla potom bílá barva na to. Takže dneska to budu muset dát asi na stříbrno, což se mi úplně nechce, protože jsem chtěl jít na bílo a ta stříbrna už mě celkem jako začíná srát, protože my nikdy nevíme, jestli mi to prostě chytne na fialovo, anebo na stříbrno, anebo na bílo a je to takové debilní prostě. Ta bílá barva na to prostě nechytla. Jsme to snažili se spravit fialovým šamponem, takže tu žlutou z toho jako nedostaneme, což mě jako sere. To dneska budu muset pokusit se nějak spravit. A jako to je věc, kterou jsme nemohli počítat. A i když jsme si mysleli, že jsme udělali všechno správně, tak nevím, chemii neochčíš, ale co se stalo, stalo se. Prostě na to jebnu znovu shadow a uvidíme, jak to okecám dál. Ale teďkom jdeme na nechty, jelikož to silně potřebují. A vyjdete se mnou, takže...
Takže to dopadlo nějak takhle. Měla to být trošku tmavší stříbrná, což ono tak jako vypadá, ale fakt jako chytlo to dost. Ono, vzhledem k tomu, že jsem měl posledních 8-9 měsíců v podstatě bílé vlasy, tak jsem jako hodně rád, že mám nějakou novinku. Nevím, jako cítím se v tom dobře, prostě jako já nemám rád a už se nechci vracet k černé. Když mám černé vlasy, tak prostě vypadám starší a nevím, prostě mám pocit, že mi černá nesluší. Ale v té bílé jsem se vždycky jako cítil lépe. A teďkom vlastně odlesky jsou stále jako světlé a jenom některé části prostě vypadají fakt tmavě. Myslím si, že je fajn, že jsem prostě našel v něčem, co jsem nečekal, jako takovou radost, že se cítím v tom prostě fakt tak fajn a už jsem se dlouho necítil tak fajn. Ono, jako stále počítám s tím, že vzhledem k tomu, že pod tím mám bílou, tak se ty vlasy pravděpodobně rychle vymijou a asi u bílé taky zůstanu, protože v světlejších vlasech se cítím lépe. I tak na těch pár týdnů, než se tahle barva směje, tak si to užiju. Ale uvidím. Je pravda, že já mám velice v oblibě vždycky naběhnout do jakéhokoliv nechtového salonu a prostě se zeptat, jestli mají volno nebo ne. Jednoduše mi vyhovuje, když prostě můžu přijít a když mám čas, tak si ty nechty udělám a jenom moje blbosti většinou prostě nemají čas na mě. Mám tu nějaké nové věci, které bych chtěl ukázat. Nebude to nějaký 20-minutový haul, ale i tak bych chtěl ukázat pár věcí. A tak jich není tolik na to, abych z toho udělal samostatné video. Takže vám to ukážu teď. Většina věcí jsou klasicky z DMK. Do tašky do fitka jsem si koupil antiperspirant a jak to nadává, shower gel od Adidasu. Potom mám tady tohle mléko, které fakt jako perfektně voní. Ono, já mám na léto radši jako ovocné vůně a takhle, protože to Já mám radši na léto ovocné vůně, ať už to jsou sprchové gely nebo tělové mléka. Ale přes zimu já úplně jako si libuju v různých čokoládových vůních a jako dobře vonících svíčkách a takhle, ale jsem prostě rád, když je to prostě něco sladkého. Tohle právě voní úplně perfektně. Tohle teda nemám nově, ale tady tenhle ten sprchový gel, který voní jako čokoláda, je úplně perfektní. Já ho mám ještě z minulé zimy a úplně se těším, až ho znovu začnu používat, protože fakt jako horká sprcha s tímhletím je úplně geniální. A teď vezmu nějaké make-up produkty. Mám tady tenhle ten make-up od Estée Lauder. Doufám, že to čtu správně. A ten jsem dostal, je v odstínu 2N1. Vypadá takhle. Já teď nevím, jestli mi bude sedět. Minimálně ho když tak s něčím smíchám, ale vzhledem k tomu, že já jsem hodně bledý, používám v podstatě jako, co se v Evropě tady prodávají, tak nejsvětlejší odstíny. Což jste možná už viděli u korektorů, které tady často v holech ukazuju, ale pravděpodobně ten make-up minimálně budu používat na míchání s jinými, pokud některé make-upy budou třeba moc světla. Mám tady dva produkty na obočí. Jeden je Color and Fix gel od Catrice je v odstínu 030 a já jsem používal už barevný gel na obočí od jiné značky, ale tady tenhle ten mi přijde, že má trošičku to nebude zaostřit, ale preciznější a lepší ten kartáček, takže jsem se rozhodl vyzkoušet. A potom jsem si koupil ještě tady tuhletu tušku od Essence. Vypadá takhle, Micro Precise. Teďkom nevím, jaký je to odstín, myslím, že to je 03, jo 03, ale vzhledem k tomu, že moje obočí roste každý jinak, tak jsem se rozhodl, že tuhletu tušku zkusím a uvidíme, jestli mi pomůže. Tady mám tenhle ten Glow Booster od Catrice. Nevím, jestli to viděli na TikToku, ale většinou se to dává buď místo make-upu, anebo pod make-up. Ono to neslouží v podstatě jako báze, ale je to takový rozjasňující podklad. Já mám takový pocit, že jste to na TikToku určitě někde viděli a pokud ne, tak doporučuji vyzkoušet. Věci, které projedu rychle, tady tuhletu bázi pod make-up, kterou používám od Dermacolu, jsem myslím ukazoval už v mnoha holech. Potom klasický suchý šampon na vlasy, k tomu asi nemusím nic říkat. Vlhčené ubrousky, ty jsou taky celkem o ničem. Novinku, kterou jsem viděl, tak je od Essence tady ten Sugar Scrub na rty. Ještě jsem ho neskoušel, ale vzhledem k tomu, že voní úplně perfektně, tak doporučuji každému, ať se koupí. Něco ještě z pletivé kosmetiky, tak tady mám tyhle dva krémy. Jeden je od značky Korika a druhý od Meditime. Myslím, že by to mělo být obě značky korejské kosmetiky a obě, myslím, mají za úkol obnovovat kožní bariéru. Minimálně tahle Real Collagen Cream
a podporuje tvorbu kolagenu. A tady prostě vyživující krém. Potom mám tady ještě tuhletu masku. A kterou jsem taky ještě nezkoušel, takže k ní vůbec nemůžu nic říct, ale doufám, že bude fajn. Potom tady mám ještě dvě nové rtěnky, jedna je od Maybelline a druhá od YSL. A já rychle swatchnu, jenom ať se na něj můžete podívat. A ten větší swatch nahoře je z té YSL rtěnky a ten druhý dole od Maybellineu. Já si minimálně myslím, že ta rtěnka od Maybellineu je na mě moc tmavá, ale to jsem zjistil až potom, protože se mi v prodejně zdála prostě lepší. A obecně já mám s touto rtěnkou takový love-hate relationship, protože z někoho neznámého důvodu si ji vždycky koupím, protože se mi jako ten obal je pěkný. A vždycky si ji koupím a potom mi dojde, že já absolutně jako nemůžu vystát jako té rtěnky, protože mi z nějakého důvodu prostě vadí. Nevím, a stejně si ji jako co půl roku koupím. A tentokrát jsem si ještě k tomu koupil prostě odstín, který se mi nelíbí. Ale už jsem si prostě zvykl na to, že to je u mě celkem normální, takže